Dobrý den. Dnes jsme se vydali do krásné obce Hostom nedaleko Prahy nebo Kladna, kde jsem si pro vás připravil k prodeji dvougenerační rodinný dům o dvou bytových jednotkách 3+1 a celkové podlahové ploše 188 m čtverečních. Moje jméno je Miroslav Heliman, jsem realitní makléř a zvu vás na prohlídku nabízeného domu. Nově nabízíme k prodeji dvougenerační rodinný dům situovaný v klidné lokalitě Hostouně, ulici Na Skalech, který prošel z větší části rekonstrukcí. Dům Hostouně je ideální volbou pro ty, kteří hledají prostorné bydlení s možností oddělených obytných jednotek. V přízemí se nachází byt 3+1, který může sloužit k bydlení, podnikání nebo jako investice na pronájem. Dispozičně nabízí vstupní zádveří, předsíň, odkud se vstupuje do dětského pokoje nebo do kuchyně, a odtud dále pokračujete do prostorného obývacího pokoje, za kterým se nachází ložnice. Do druhého bytu se dostanete samostatným vchodem, za kterým se nachází zádveří, a po schodech vystoupáte do patra, kde se nachází druhý byt o dispozici 3+1, kterému vévodí prostorný obývací pokoj. Celý dům je zateplený, má okna s izolačním dvojsklem a je napojen na veškeré sítě, jako je plyn, elektřina, voda a kanalizace. V obci naleznete jak mateřskou a základní školu, tak obchod, lékaře a mnoho dalšího. Pokud máte zájem o prohlídku nebo chcete získat další informace, neváhejte mě kontaktovat. Těším se na vás na viděnou v Hostouni.